15. zpěv. Cesta k nejvyšší moudrosti. Kršna promluvil takto. Život je věčný strom s kořeny v nebi a větvemi dole. Posvátné chvalospěvy jsou jeho listovým. Větvemi sahá tento strom k nebi i k zemi. Jeho mízou jsou 3 vlastnosti přírody. Jeho kořeny pronikají k lidskému srdci a podněcují vznik činů dobrých i zlých. Lidské oči nevidí ani změny v jeho podobě, ani jeho počátek, ani jeho konec, ani toho, kdo jej udržuje a podpírá. Ty však ostrou sekerou odpoutanosti rozštípni vedví tento pevně zakořeněný strom klamu, abys našel cíl, od něhož se moudrý člověk už nikdy neodchyluje. Neboť já nesídlím v tomto věčně činném, rostoucím stromě. Nýbrž v onom nekořenném jádru, z něhož strom vyklíčil. V onom věčném jádru dlí osvícení, oproštění od klamu, osvobození od pýchy a lidských pout, od dobra a zla, radosti a strasti. A ti, kteří žijí v duchu, s navždy zhasnutými lampami svých přání. Tam, kde nezáří slunce, měsíc ani jiný oheň, tam je moje nejzazší obydlí. Kdo tam dospěl, nikdy se nevrací. Věčný zlomek mne samého je to, co žije v každé duši a vábí k sobě 5 smyslů i mysl tkvící v přírodě. Takto zahalen dlím v každém člověku. Jako vítr vane nad květinou a odnáší její vůni, tak i věčný duch přenáší ze života do života trest nejvyššího. On dlí ve sluchu, zraku, hmatu, chuti, čichu a citlivé mysli a tak poznává život. Pošetilí nepozorují, jak duch sídlí v těle, přechází z těla do těla, jak se těší podívanou na trh přírody a její barvitost. Jen moudří rozeznají jeho přítomnost. Ukáznění a čistí jej nalézají v sobě. Ti, kdo podlehli kouzlu klamu a jejich mysl není očištěna, jej nepoznají, i když si ukládají mnohá odříkání. Věz, že mou slávou je sláva slunce, osvětlujícího celý svět. Mým světlem je i světlo měsíce a mou září je zář ohně. Zúrodňuji zemi svou silou, která udržuje všechny věci. Každá bylina je živena mou stříbrnou trestí, jež plní kalich měsíce. Stávám se ohněm života, žijí v tělech živoucích tvorů a jsem jejich dechem.
živím sama sebe v nich. Jsem srdcem všech bytostí, jejich pamětí i jejich vnímáním. Jsem cílem všeho chápání. Jsem první mezi svatými knihami. Jsem tvůrcem vší moudrosti a všeho vědění. Každá bytost má dvě podoby. Věčnou a pomíjivou. Hmotný projev je prchavý, ale moje skutečnost trvá navždy. Nade všemi světy však přebývá to nejvyšší vědomí. Nejvyšší nedělitelná bytost. Neměnný pán, jenž proniká všemi světy a všechny světy udržuje. Poněvadž překonávám pomíjející a jsem i za nepomíjejícím, oslavují mne svaté knihy jako nejvyššího. Věz, o potomku králů, že kdo mne uctívá ve všech tvarech a způsobech života, dosáhl veškeré moudrosti. Odhalil jsem ti, Arjuno, toto tajemství mezi tajemstvími. Kdo mu porozumí, osvojí si nejvyšší moudrost a splní všechny své povinnosti. O nevinný.